Já jsem rád, že jste vyšli takovou jenom počtě a já vám samozřejmě trénujete premiéra a obávám se, abychom se nepomýlil, aby mi nespadl text, kdo se budu mě stane, když je to Pinocchio. Takže jedno slovo, enjoy the movie. Já bych se chtěl takovat Gizovi, že mi jako jeden z mála režisérů komikou v tomto filme jednu úžasnou romantickou postavu příjemného milého chlapíka. Takže to užijte. Thank you.